Zdravím, tady Pája. Máme tu další výklad na říjen 2023. Jako vždy jsem vykládala Stvaroutu a Run a do třetí sady jsem vybral kouzelné časy. Jako vždy věštíme z hrací kostky. Pokud hrací kostku nemáte, její elektronickou podobu najdete v odkaze pod videem. Máme tu Samhain, neboli závěr keltského roku a budeme vítat čarodějnický nový rok. Nový od listopadu a je to čas, kdy se zkracují dny, kdyby jsme si měli uzavřít svoje věci a dořešit a ukončit tak nějak to, co potřebujeme dořešit, aby jsme právě mohli započíst nové začátky, nové věci. Já vám v tom držím palce a určitě si dejte nová předsevzetí a abyste ty nové začátky zvládli, abyste byli šťastní, spokojení a veselí. Zároveň je to pak jako i období k závěru roku, takže i ten říjen nás vlastně probouzí k tomu, aby jsme udělali nějaké určité kroky v našem životě a rozhodli se jít na novou cestu. Také je to vlastně období, kdy jsou otevřené brány mezi mrtvými a živými, což je spojený vlastně s našimi českými dušičkami. Takže určitě i v tomhle období jsou silné napojení na vlastně duše, které už tady s námi nejsou a milovali jste je. Takže pokud máte nějaké přání nebo požádat vaše milované mrtvé o pomoc, tak toto období je na to vhodné, abyste jim cokoliv duševně řekli. Zapálili si k tomu svíčku a jenom s nimi mluvili a oni vás uslyší. Tak jo, a samozřejmě jdeme nejprve k úvodnímu výkladu, pak vylosujeme čísla na lokostce a můžeme jít na všechny výklady. Tak jo, jdeme na to. Tak, jako vždy nejprve začneme úvodním výkladem na říjen 2023. Tak, 1, 2, 3 hromádky. Tak máme tady velekněžku, 4 dýky a 6 pentaklů. Tak, tyto karty. Říjen bude pro nás odměnou za naše zkušenosti. Takže určitě využijte svých schopností, protože jste zdatný a zvládnete všechno, protože už máte za sebou mnoho věcí ve vašem životě. A v říjnu vás to bude nabádat k tomu, abyste ty své schopnosti využili. Čtyřka dýky, ta je taková o tom, že byste měli si dát nějaký psychický odpočinek. To znamená, pokud to půjde, odpočívejte. Ať jste zdraví, jak fyzicky, tak psychicky. A v tom říjnu vás to bude k tomu i samozřejmě vybízet. Potom poslední kartou, kterou tady máme, tak je šestka pentaklů. Tato karta je o tom, že byste si neměli bát říct si o pomoc, protože když si o ní řeknete, tak vám vždycky lidé pomůžou. To znamená, nebojte se říct a požádat o pomoc, protože to je naprosto v pořádku. Takže věřte ve své schopnosti, využijte své intuice, odpočívejte a nebojte se říct si o pomoc. Tolik všeobecný výklad na říjen a my už pomalu jdeme na losování z kostky. Tak, vezmeme kostku v ruce a dáváme energii a přemýšlíme nad tím, co máte vědět na říjen 2023, jaké poselství vám má být sděleno. Nad tím přemýšlejte, dejte do toho energii, buď v kostce, nebo před elektronickým odkazem, který máte pod videem. Tak, a stačí už pak jen vylosovat. Tak jo, jdeme na to, já jsem si vylosoval číslo 4 a samozřejmě jak jinak začínáme od čísla 1. Tak, my už losujeme balíček pro ty z vás, kteří si vylosovali v kartách číslo 1.
A jaký bude váš říjen 2023? Tak 5-3 hromádky. Tak. Trojka dýky. Úroda a tři hole. Tak, tyhle karty, tak doufám, že vidíte, ať to tam máme hezký. Tyto karty nám říkají, že můžete prožít nějaké zklamání, nebo že se cítíte teďka v takové beznaději nebo bezvýchodné nějaké situace, která nemá výsledek. Ale každopádně máte tady lucernu naději, takže všechno zvládnete, i když se na první pohled zdá, že to není úplně nejlepší. Protože tady máte úrodu, jak zasejete, tak sklidíte. A tahle karta je v pozitivním slova smyslu, to znamená, že pokud víte, že jste dělali dobro, tak vám to bude oplaceno velkou hojností. Takže i když si myslíte, že třeba nebylo úplně všechno dobré, jak jste si mysleli, úroda vám říká, že to všechno dobře dopadne. A trojka holí, tak tady vidím, že dojde k rozhodnutí vydat se na nějakou novou cestu. Opakují se vám tady trojky, takže může to být nějaké i rozcestí ve vašem životě. To znamená, že nevíte, jakou cestou se dál vydat, ale tady trojka holí už naznačuje, že se vydáte na tu cestu, že tu správnou cestu ve vašem životě najdete a vydáte se správným směrem, jaký máte jít. Takže vám v tom držím palce, takže chyťte se té příležitosti, protože úroda vám říká, že si to zasloužíte. Tak a koukneme na runy, co nám k tomu řeknou. Tak máme tady runu Dakas, je to runa dne. To znamená, je to runa přítomnosti. To znamená, znázorňuje to, abyste si udělali nové projekty a plány do budoucna. Právě, že jak jsem říkal, že tam máte nějaké novinky v vašem životě, tak to se týká přesně této situace. To znamená, že ta runa dne říká, abyste řešili jenom přítomnost. Jenom to, co se děje v ten den a je tam ta naděje k uskutečnění vašich snů a cílů. Takže je to změna, je to i runa změny, takže ta změna je tady příhodná. Koukneme, co k tomu řeknou. Co k tomu řeknou karty kouzelných časů jako závěrečné poselství pro vás. Tak, máte tady kartu osudu. Odezdejte se svému poslání, nalaď se na smysl svého života, sdílej své dary se světem. Takže já si myslím, že tohle je víc než jasné, že ta vaše cesta se týká vašeho poslání, to znamená, poslouchejte svoji intuici, jak jsem říkala v úvodním výkladu, a naleznete tu správnou cestu, to vaše poslání, kterým máte jít. Může se týkat čehokoliv, a držím v tom palce, ať se zadařím. Tak, losujeme pro číslo 2 poslání na říjen 2023, co máte vědět. Vagón, bitevní vůz, čtyři dýky, to jsme měli v úvodním výkladu, a měsíc. Takže máme tady karty z velké arkány, to znamená, že ty pozostí jsou docela silné. A vůz znamená, že v říjnu zažijete jízdu nebo cestu, která je vám určená. To znamená, že prožijete něco osudově významného. Když se čtete ten rok, tak také dává dohromady sedmičku. A sedmička je plná změn a zvratů i v životech. Takže je to o tom, že prožijete
nějakou novou cestu, jízdu, na kterou se máte vydat, aby vás to vlastně posílilo a abyste se naučili v vašem životě něčemu novému. Bude to chtít trošku také odpočinek, protože ta nová cesta vždycky je to nějakým způsobem náročný, takže prokládat tu novou naději odpočinkem. A pak tady máme měsíc. Měsíc znamená poslouchat intuici, věřit svým vizím a snům. Co znamená, věřte svým vizím a snům na té vaší nové cestě, kterou započnete. Protože to vypadá, že ta cesta bude významná. Občas se budete připadat, že budete bloudit temným lesem, ale na tu cestu vám vždycky svítí ten měsíc, ta naděje, a na to nezapomínejte. Také to znamená, že od úplňku k úplňku ta cesta bude opravdu pro vás významná, takže myslím si, že ten říjen bude pro vás energeticky příjemný, náročný a zažijete opravdu spoustu nového, ať už se jedná o cokoliv, nová práce, nový vztah, nový přátelé, prostě zažijete něco, co si máte zažít a je to správně, takže toho určitě využijte, této možnosti. Koukneme se na to takovou runu. No tak to je úplný. Máme tady runu Raido, je to runa cesty, jízdy. Runa cesty a jízdy nám říká, že právě máte najet na tu cestu k dosažení vašeho cíle. Měli byste být nebojásní a držete se té z cesty a vlastně zároveň změny, protože jízda cesta je změna ve vašem životě. Ta runa vlastně taky říká, že to je váš pokrok, abyste se vlastně posunuli ve vašich myšlenkových pochodech. O tom právě je i ta karta vůz trošku, takže neotálejte a vydejte se na cestu, protože tady to opravdu spolu ta runa s tou cestou, tím vozem souvisí. No, tak uvidíme, co nám tomu řeknou ještě kouzelné časy, karty, jako poselství na závěr. Blahobyt. Karta říká, zaměř se na to, co je dobré a přivoláš více dobrého. Děkuji za požehnání a znásobí se. Blahobyt začíná v mysli. Takže děkujte, buďte vděční, abyste si přivolali jenom tu krásnou, dobrou cestu. Držím vám v tom palce. Tak, vylosujeme teďka poselství pro ty z vás, co jste si na kostce vylosovali. Číslo 3. Královna pentaklů, pětka dýky a poustevník. Tak, pardon, ještě to tady takhle srovnám. Aby se mi to vyšlo do závěru. Tak, královna pentaklů je královna své zásadovosti, aby měla vždy všechno perfektně připravené a uklizené, takže vlastně vám to říká, abyste se v říjnu drželi svých zásad, na který jste zvyklí. Pak je tady karta pěti dýk. To je karta o tom, že může dojít k nějakým myšlenkovým soubojům mezi někým, mezi člověkem, který třeba není vám příjemný nebo o něm pochybujete. A rozhodujte se, jestli to použít nebo nepoužít. Jo? Pětka dýky může být i o bouřlivých emocích, ale vlastně téhle karty vidí spíš, že to je s rozvahou, takže než něco řeknete nebo uděláte, tak nad tím opravdu přemýšlíte, než uděláte ten krok. Proto tady máte tu královnu pentaklů, abyste se drželi svých zásad, protože ne všechno se musí řešit bouřlivě, ale dá se to vyřešit i tou klidnou cestou. Proto je i tady ten poustevník, který říká, že byste měli se zamyslet sami nad sebou, anebo můžete posvítit na cestu druhým a pomoct jim. Takže já
toho výkladu cítím mnoho moudrosti a síly, takže ta rada pro vás mi tam říká, buďte klidní, rozvážní a neřešte vše bouřlivě pod emocemi a bude to v pořádku. Kouhneme se k tomu řeknou víc runu. Opět runa Rajdo, runa jízdy, cesty, změny, takže zaposlouchejte se do hlasu přírody, co vám říká. Poznejte její rytmus. Následujte svoji intuici, ještě je taky znamená tato runa. Takže neotálejte a vydejte se na cestu změny, pokroku a pochodu. A je to i taková nová duchovní růstová změna cesty ve vašem životě, protože poustevníky i o tom právě, abyste rostli duchovně a vyvíjeli se a byli jste ještě víc moudřejší. Takže buďte rozvážní v tom říjnu a všechno bude v pořádku tak, jak má být. Koukneme ještě na kouzelné časy, poselství závěrečné. A máte tady kartu léčení. Karta léčení vám říká požehnání, naděje a láska všem, kdo potřebují vyléčit. Ať nás síla a moudrost ducha povede na cestu zdraví. Takže uzdravujte sami sebe a dejte naději a lásku všem, ale samozřejmě i vám. I to je důležité. Tak, mícháme pro číslo 4 a poselství na říjen 2023. A osmička díky, rytíř pentaklu a hvězda. Moc krásné karty. Říjen říká, že bude ve vašem životě změny, které budou mít rychlý spád. Tyto změny budou určitě pozitivní a osmička holí je vzdušná energie, která je rychlá a někdy není úplně jasná, kam nás zavede, ale vždycky to má pozitivní průběh. Takže v tom říjnu bych řekl, že budete pozitivní růst a pozitivně se bude všechno vyvíjet. Rytíř pentaklů vám říká, že máte kolem sebe člověka nebo lidi, přátelé, kteří jsou naladěni na vaši stejnou vlnu. Takže v tom říjnu vám pomůžou, abyste se nebáli a byli jste si jistí sami sebou a byli jste rozvážní. Také ta karta říká, koukejte se na věci zhora, to znamená s rozvahou a s nadhledem. Jo, takže rytíř pentaklů říká, mějte nadhled, všechno bude v pořádku a určitě to tady jistí karta hvězdy, která říká, že to je naděje, oslava, štěstí a bude se vám v tom říjnu dařit. Bude to dobrý měsíc pro vás a držím vám v tom palce, tak uvidíme, co k tomu řeknou runy. Máme tady runu. Máme tady runu Algis, je to runa ochrany. A runa ochrany znázorňuje sílu při moci pokušení. Je to uzdravení, moudrost a pokud budeme uvnitř aktivní, dosáhneme úspěchu. Runa Algis, já vždycky říkám, že ji doporučuji třeba kreslit i na dveře domů nebo dát si někam na papír k počítači, když se cítíte ohrožení a necítíte se úplně komfortně v bezpečí. Takže já vždycky mám tuto runu někde po ruce nakreslenou, aby mě ochraňovala. Takže opravdu má svou moc speciální, takže když se bojíte a nejste si jisti, tato runa vás ochrání. Také to znamená, že váš měsíc bude pod ochranou, právě že budete mít tu ochranu a
jste pod ochranou, abyste právě mohli dosáhnout té vaší cesty a vašeho štěstí. Takže svoje změny můžete realizovat, protože právě máte tohle runu ochrany. A já vám v tom držím palce, takže vyražte na cestu, vyražte na změny, budou pozitivní. Koukneme, co k tomu řeknou kouzelné časy na závěrečné poselství. A my tady máme runu akce. Runa akce říká, přestaň váhat, kouzlo tvoří tvé činy, nic tě nemůže zadržet. Takže to trošku souvisí i s tou hvězdou. A běžte do akce, kouzlo tvoří vaše činy. To znamená, nespějte a buďte akční, což zase je ta karta osmiholí a držím vám v tom palce. Buďte akční. Tak, tentokrát budeme losovat pro číslo 5 a jaký teda bude váš říjen 2023. A vidíme, co tam teda bude. Takže máme zase 3 hromádky. 1, 2, 3 hotovo. Tak, 1 hromádka. 2. Máme tady zatím velkou arkánu. Tak tady dejte pozor na svádění, na pokušení. 15 je kartou přírody, pokušení, živelnosti. Takže opravdu dejte si pozor na nějaké pokušení v tom říjnu, které vás může zvést třeba i z vaší cesty nebo z vašich cílů. Máte tady ochranu vašeho, tohle je teda karta, vlastně představuje kartu Boha, takže jste pod ochranou, takže než vždycky, když budete vedeni z vaší cesty, požádejte o pomoc anděli, Boha nebo cokoliv, co věříte, abyste právě šli dobrým směrem, protože tady zase je trošku cestí podvodu, krádeže, takže když to takhle řeknu, ty karty trošku jsou podobné, tyhle dvě, jsou tak daleko od sebe v tom významu. A vlastně to říká, že když si nebudete jistí svojí cestou ve vašem životě, požádejte o pomoc, protože vám určitě pomoc bude poskytnuta. Jo, takže v tom říjnu dejte pozor na to, abyste šli svojí správnou cestou, kterou cítíte a dělali jste věci s rozvahou a s moudrostí. Aby buď vás nikdo nepodvedl, anebo pozor, abyste i vy nikoho omylem nepodvedli, protože vás zvede ten člověk z té cesty a pak bude problém na vaší straně. Takže žádejte o pomoc v tom říjnu, abyste dělali všechno správně, jak máte. Tak. Máme tady poslední, teďka runu. Tak, máme tady runu. Runu Jera, je to runa sklizně, to znamená, tato runa, že znamená, jak zasejete, tak sklidíte. Tahle sklizeň by měla být úspěšná, protože vlastně říká, že jste dělali všechno tak, jak jste měli a ve vašem životě nastává vhodný okamžik něco nového podniknout. Takže i když tady máte tyhle karty, to pokušení, vy jste měli dobrou sklizeň, dělali jste všechno správně, jste zdraví, máte nový domov, práci, vztah, takže po sklizni je třeba ale zase začít znovu pracovat, takže jenom pozor s kým, aby vás právě nějak neošálel a nepodvedl. Takže poslouchejte svou intuici, protože sklizeň máte dobrou, ale ty karty říkají trošku něco jiného, takže pozor na to, co děláte a žádejte o ochranu a pomoc. Tak, co k tomu řeknou karty kouzelných časů na závěrečné poselství? Pardon. Tak, já vám to vylosuju pro pětku. Síla.
síla. Tato karta máš odvahu, máš vytrvalost, najdi svůj střed a dovol síle vyjít na povrch. Takže buďte silní, použijte sílu, proto tady ten Bůh je taky vlastně síla, císař, jo? Takže využijte tu vaši schopnost, aby právě jste se necítili podvedení nebo oslabení, protože vy jste silní, věřte ve svou sílu a ochranu a všechno bude dobré v tom říjnu. Tak a závěrečné poselství pro číslo 6 a jaký bude váš říjen 2023. Koukneme na to, zamícháme balíček, dnes naposledy a víme, co tam bude. Takže ESO pentaklů, velekněžka, věž. No, tak tady máme velké karty. Říjen bude ve znamení úspěchu a hojnosti. Moc krásné karty tady máte. Bude se vám dařit. ESO vždycky jsou nové začátky, nové možnosti, nová práce, nové vztahy. Může to přeznamenávat i třeba narození dítěte. Prostě zkrátka nové cokoliv. Což vám přinese nějakou vnitřní hojnost, štěstí, potěšení. Pak je tady velekněžka. A ta říká zase, že máte schopnosti k tomu, abyste využili to, co jste se doposud naužili, využít v praxi. A velekněžka je hlavně o intuici a o tom, abyste dělali věci správně tak, jak mají být. Držím vám v tom palce, protože když budete poslouchat intuici, budete následovat svoji cestu. Ale pak, když tohle to všechno uděláte, zhroutí se staré vlastně, máte tady kartu věž, to je zhroucení starých zvyků, to, co jste vlastně doposud vlastně měli za to, že to funguje, tak to přestane fungovat, protože vy najdete na novou cestu a ty staré věci už nebudete potřebovat. Je to normální proces životní, zkrátka vždycky v životě je tak, že když rostete, tak ty staré věci, zvyky už nefungují tak, jak fungovaly, protože to tak zkrátka je. A je to právě kvůli tomu, abyste byli moudřejší a abyste vyrostli. Takže nemusíte se bát, nové začátky jsou pozitivní, intuici, když si ji budete držet, tak také to všechno bude dobrý. Takže bude tam sice zhroucení, ale bude to zhroucení pozitivní ve váš prospěch. Takže nebojte se toho, bude to spíš pozitivní než negativní. Koukneme, co tady k tomu řeknu. Runa Hagalas. Tak tady ta úplně runa mluví za vše. To je runa krupobytí. A ta je trošku dost podobná s tou věží. Je to hodně podobný. A vlastně říká, že tohle z toho krupobytí, ta změna je nevyhnutelná. Takže určitě to neberte nějak negativně. Berte to jako příležitost ke změnám ve vašem životě, které máte podniknout. A musíte si tím právě projít, abyste vlastně zvýšili tu vaši duchovní moudrost a aby vám bylo požehnáno. Překonali jste vaše překážky v vašem životě, které už neudržitelně byste měli ve vašem životě nějak změnit. A nepane říkáte kvůli tomu, nezastavujte se. Zkrátka, to, co přinese to korupobytí, odevzdejte se tomu a bude to tak, jak to má být. Koukneme, co nám tady k tomu řeknou na závěr karty kouzelné časy. Blahobyt. Zaměřte se na to, co je dobré a přivoláš více dobrého. Děkuji za požehnání a znásobí se. Blahobyt začíná v mysli. To je trošku podobný s tou kartou takovou té hojnosti a blahobytu, takže když si přivoláte do života dobré, bude jenom to dobré. To, co přijde, to krupobytí, nechte to být, nechte to plynout, má to tak být, ale nezapomeňte, že jste právě pod tím bláhem hojnosti. Tak to je pro šestku všechno. Tak, výklad máme u konce, já vám děkuji za vaši pozornost, budu rád, když mi zanecháte nějakou zpětnou vazbu v komentáři pod videem. Pokud chcete něco víc, nějaký osobnější výklady, všechny odkazy jsou pod videem
a budu se těšit u dalšího výkladu pro listopad. Na viděnou.